Takže čusák, vítám vás u dnešního videa a toto video bude teda challenge a bude to teda s Petrou. Zduř. A bude to teda sůl a tady z kořice, máme tady misky, žíčky a něco na zapití, jako může to být třeba mlíčko, Čokoládové. a nebo čaj, ale je to po případě hoř. Já ti radši tady nechám to mlíko. Jo. Tak a můžeme jít na to. Au. Takže už to máme tady připravený. Je to teda z kořice. Je to. Trošku to nechodím, se to nespadne. No, takže 3. Kdo začne? Obě. Tak jo, 3, 2, To bude blbý. 3, 2, 1, teď. Takže jo, lidi, jako hrozný pocit. Já to zapiju radši. Promiňte, že jsem musela odběhnout, protože to nešlo vydržet. Já jsem se rozkažit. To nejde, to nejde. Mi to pomáhá to mlíko. Hej, dobré, co mi. Tak jo, jak vidíte, tak to je jasné, kdo vyhrál. Ty jsi to pomalkla. Jo, polka. Aspoň jsi celá skořice, jak já. Tak jo, asi příště radši zvolíme něco jiného. Ještě to máme sůl, jo, sorry. Tu ještě. Já to spolkla. Zkusíme ještě sůl. A příště bude grango. Ale celá míska, jo. A budeme mít připravené mlíko na zapítí. To pravidla vám vysvětlíme pak. Další video. Jo, mlíko vlastně pomáhá na palení. No právě. Takže jsem spolkla. Jako lidi, já to vyplivla, jo, takže. Fuj, to bylo hnusný. Je to hodně spolkla. Takže no comment. Takže teďka jdeme na sůl. Takže připravili jsme si teda tu sůl. Radši jsme ubrali trošku tak tu jako množství jsme upravili, protože po té skořici mi začíná být blbě. Mě taky. Fuj, já jsem spolkla. Tak jo. 1, 2, 3. Ne, tak jo. Oh, come on. Takže já mám snězeno. Fuj. Jako po té kořici lepší pocit. Potom to bude ještě horší, jo? Až to spolkáš. Já jsem to taky spolkla.
to mlíko. A mě to ještě nevšpí. Tak Oh, fuj. Oh, je to remíza, no. Asi to vyřešíme tím grankem. Neboj, bude to lepší, než ho ta skořice. Než hovno, nebo co jsi říkala? Skořice. A jako celou misku granka? No, jakože určité množství, jo. Už to nemusí být celá. To už vidíš, že budou celou zálepenou hubu. Asi pocud, jo. Tak jo. A budeme mít připravené mlíko a pravidla příště, jo. Tak zduř. Co, jak vzduš? Jak vzduš? Jak vzduš? Jdeme na to kakao. Jo, kakao? Jo, jdeme na to kakao. Kakao, až v dalším videu. Ona je zblázněná. No tak jo, takže čuzák. Bum, bum. To nejde stopnout. Proč to nejde stopnout?